většinou dneska lidi, když jsou na cestě, jsou už zklamaní. Jsou už frustrovaní, a protože jsou měnili program za programem, měnili jsou guru, učitele, kouči, systémy a mixli to dohromady svojím způsobem. Dělali jste to, že jo? Já taky. 26-27 let jsem to dělal. To už končí. To může skončit. Můžete to dál pokračovat, když vás to baví, ale už potřebu za tím nemáte. Ten program je opravdu odpověď a všechno, co potřebujete pro změnu svojej reality, je v tom programu a v naší online univerzitě. A velký díl naší online univerzitě už vidíte.